Ahoj, jmenuji se Ondra a vítám vás u svého podcastu. Dnes si poslechněte rozhovor s Janem Staňkem, influencerem v oblasti elektromobility a obnovitelné energetiky. Jeho YouTube kanál pod názvem Electrodet určitě znáte. Povídali jsme si o autech, o mentalitě lidí ve vztahu k přírodě a třeba taky o typech domácích elektráren. Já vás tady vítám, v představení už zaznělo, koho tady dneska máme, takže já moc děkuji, že jste dorazil. A já úplně na úvod, čím bych chtěl tuhle naši diskuzi a povídání otevřít, tak je, mě zajímá, proč vlastně jste se, stal, jste se stal influencerem v tom smyslu, že jste si dal za cíl mluvit o elektromobilitě a vůbec udržitelné energetice. Jako, co vás k tomu motivovalo? Tři děti. A prožitek, jako hodně transformační pro mě byl prožitek toho, že jsem dva půl roku s prvníma dvěma dětma a se ženou jsme, já jsem pracoval v Číně a žili jsme v Číně, 13 milionové město Nanjing, historické jako jižní hlavní město Číny a hodně průmyslové, hodně značištěné. Velký smog, to v podstatě všechno ta, všechno ta velká města, mega města bývala, zlepšuje se to asi, neskutečně jako znečištěná, to znamená smog, řeky jsou plné stoky, to jsou takové jako mrtvé, černé, cosi, jako špinavé. A když je to ve vzduchu, ve vodě, tak to musí být i výdle, ty toxiny. A vlastně přemýšlíte nad tím, když jste člověk, který dělá na notebooku, denně jezdí autem a občas letí letadlem, co s tím můžete jako sám dělat, když jsem přijel, protože najednou vidíte tak, jako třeba dneska vidíte krásnou úda, vidíte modrou oblohu, čistý, čistá voda v potocích a tak, a najednou zjistíte, když jsme přijeli ve 2.12 zpátky domů, tak, že v přepočtu na obyvatele v nějakém jako CO2 ekvivalentu jsme byli dvakrát větší značišovatel než průměrný Číňan. A ještě, ještě všechny ty krámy, které vlastně my jako v tom životě používáme, tak jako jsou vyrobeny vylo, vylo, v Číně. Tak jsou to jako je to jejich znečištění, oni jsou ty špindíry nebo my? jsme ho akorát outsourcovali, jako jsme přenesli na druhý konec světa, aby nám to tady jako nesmrdělo. Jo? Takže to bylo takové, že jsem hodně jako začal přemýšlet jako člověk, prostě jako ekonom z IT světa, co s tím jako já osobně můžu dělat, jak se těm dětem jednou můžu dívat do očí. A vlastně pak se to nějak jako stalo, že, že jsme pořídili elektromobil v 218 a fotovoltaiku hned. hned. A najednou to bylo úplně wow, mě to úplně pohltilo to téma, boží, prostě je to tichoučký, plynulý, je to takový jako zen buddhistický přesun v prostoru mezi v práci šrumec doma, prostě viroval tři dětská a mezi tím jako klid, jako sám se sebou jsem a je to spolehlivý a je to úžasný, že to 8-9 měsíců v roce jako naběte z toho, té energie, kterou dopadne na tu střechu toho rodinného domu, kolik jí je, jo, takže se to, mě to úplně jako pohltilo. A tak jsem to vždycky jako strašně vášně o tom vykládal kamarádům, jak je to prostě boží. A a pak mi na, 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 Vánoce nebo před Vánoci 2018 mi právě kamarád říkal, ty bys tím měl něco dělat a tehdy jsme měli dcerku, která jako točila videa o slizech jako v deseti letech na YouTube, tak jsem říkal, Elinko, naučíš mě, jak se dělají ty videa? Takže mi pomohla tam u nás před garáží prostě na Silvestra 2018, jako na začátku roku 2019, tak mi pomohla natočit na iPad a na, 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 telefon prostě první video, jak je to s těma nabíjecíma kabelama a takhle to začalo. A měl jsem vlastně Protože v té Číně jsem měl ambici, že budu psát blogy. Hmm. Tak uh, jsem si řekl: a za dva půl roku jsem jich, uh, že bude týdně psát blog, Jo, a, jo. A, a napsal jsem jich asi 14 za dva, půl roku. Tak tady a jsem to si řekne... to jste chtěl O tom životě v Číně? Jo, tam jsem psal o životě v hmm. Číně. O, o tom, jak to vnímá prostě našinec jako ten život v Číně. A tady jsem si řekl, tady budu jako disciplinovaný, že neexistuje, abych nevydal jednou týdně, viděl neexistuje. Jo. A vlastně výsledek je, že teďka začínám šestý rok publikovat a myslím, že dneska nebo zítra bude publikované 595. video. Jsem mm. vlastně neskutečně jako disciplinovaný v tom a dneska je to zatím tým pěti lidí a vlastně pořád je to vlastně jako nekomerční médium, který já si ho dělám, já jsem jako úspěšný prostě manažer, který a podnikatel, který, který vlastně tohle to bere primárně jako, že já to jako vracím do té společnosti za to, že jsem na to štěstí, že jsem zdravý, šikovný, úspěšný. A, a takže takhle to funguje. Jo, tak to je, to je hrozně hezký, že jste se vlastně po, povznesl na to, že jako byste k tomu světu chtěl předat ještě něco jiného kromě toho si tady jenom užívat, ale ono asi to bude daný i tím, že máte ty tři děti. Já to vnímám dost podobně, protože taky mám kluka a nerad bych mu tady připravil ten svět uh, ne tak úplně příjemný. Ono bude komplikovaný z jiných úhlů pohledu, tak uh, proč ještě jako mu to komplikovat z pohledu toho životního prostředí. Ten příběh z Číny je hrozně zajímavý, protože uh, jak říkáte, asi, co jsem byl v Ázii, tak uh, Thajsko, Větnam, nebo třeba v to, co jsem cestoval po Indii, tak uh, ty velké města jsou fakt, uh, ten, ta smogová situace je tam jako velice nepříjemná. Pro mě nejhorší zážitek byl asi v Dili, ale tam je to především z toho důvodu, že oni tam ti farmáři pálí veškeré ty zbytky z toho zemědělství a jako určitý období v roce jsou tam fakt jako nepříjemný. A člověk si právě řekne, že tady v Evropě máme krásně čisto a myslíte, že to je tím, že my se dokážeme k tomu životnímu prostředí chovat dobře z pohledu jako třeba odpadku a jako by právě, že nevylíváme bordel do řek a tak, ale jako už si pak neuvědomujeme to třeba to COčko. Jak to tam má? Jaká je ta mentalita těch lidí v Číně právě tady v tomhle ohledu? Já jsem v Číně od roku 2012 nebyl, jo? Mm -hmm. takže já vlastně bych nerad jako paušalizoval, už je to přece jenom dávno, člověk jako zapomíná a nemám tu ten jako tepu té současné Číny. A vlastně jako jsme od té doby neletěli jako rodina letadlem třeba, jo? že nechceme prostě uh, něco jiného říkat a něco jiného dělat. A já si myslím, že pokud jde o Evropu, tak ona je na nějakým a jako civilizačně na nějakém kroku, kdy sice jsme vlastně jsme už jako hodně pořádku milovní a, a vlastně jsme teďka strašně se zamilovali do různých jako regulací a všechno prostě jako všechny se chráníme a všichni máme tady těch 58, teď se omlouvám, těch, těch 58 pohlaví a tak, ale vlastně už je to jako my jsme, my jsme Jednoznačně podle mě už jsme jako v bodě, kdy už je to jako úpadek tyhlety civilizace. Jako ten ten naší tady v té evropské, protože my jsme vlastně ztratili tu, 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 tu ten hlad, tu, tu chuť inovovat, makat, jo. A v tomhle tom a ano, jako máme tady teda ten pořádek a ještě máme potřebu jako kázat těm ostatním, jak to teda má být. A ještě máme pocit, že my vlastně jako ty špindírové vlastně nejsme, na to součástí toho, že to teda outsourcujeme tu špínu někam jinam. A druhá věc je, že máme ale zanech tam špíny hodně. Jo? My jsme byli tady, ta průmyslová revoluce začala, my jsme to tady ve velkém prostě pálili, to uhlí atd. a tak a znečišťovali tu planetu. A každý jediný žijící Evropan má mnohem větší kumulativně, kdyby se vzalo za historicky, za ty generace, jako tu CO2 stopu, než kdekoliv, a Američan teda. Tam, tam úplně, tam je to úplně extrém, než lidi v Ázii nebo, nebo ve zbytku světa. Jo. Takže my máme morální povinnost být ti, kteří jdou příkladem, ale zároveň k tomu se asi dostaneme, jo, že my tady jako se tady bijeme do prsou a zároveň se jako máme pocit, že, že vlastně to přeháníme s nějakým Green Dealem, ale realita je taková, že to tady pan ministr Hladík teďka říkal nedávno, asi dva měsíce do médií, že Evropa investuje ročně asi 200 miliard připočtu na dolary do dekarbonizace. Mm -hmm. Čína investuje 500 miliard do dekarbonizace ročně a Spojené státy 750. Takže sorry, my jako v tom nejsme mm -hmm. Jo, My, my akorát, ne, akorát prostě jsme tady akorát na vlastním písečku si sami sebe, si tady prostě u, naše média, prostě lokální se nás tady jako... O, žijeme ve vlastní bublině akorát. Hmm, a máme na to vlastně ekonomicky, protože jde o to, že to jste teďka zmiňoval, že tady těm národům v Evropě se dost často už nechce tolik pracovat, nemají takovou tu motivaci a cti, žádost v tom životě jakoby si urvat hodně. A jako já trošku přemýšlím nad tím, jestli je to vlastně teda dobře nebo špatně, protože špatně je to z toho pohledu, že nám uteče jakoby zbytek světa ekonomicky a pak nás třeba nějak politicky dokáže ovládat. Na druhou stranu nebylo to vlastně ten cíl. Tu civilizaci jakoby inovovat a ty technologie si tvořit k tomu, abychom se potom už nemuseli tolik dřít? Je to taková ta filozofie toho jak to, jako nerůstu a takového toho principu, že vlastně uh, není potřeba, když už máme dneska ty základní potřeby a nejenom základní potřeby, ale spoustu dalších potřeb vlastně zajištěných, tak proč vlastně se teda jako tolik, tolik snažit a makat? No ale on potom ten, ten blahobyt vede k tomu, že my se vlastně chováme tak, že zabijíme sami sebe. Mm -hmm. jo, že pak jsou takové ty problémy typu nadváha, jakože epidemie nadváhy a, a s tím potom můžou souviset nebo jsou, jsou tedy věci typu, že ne, ne, tím, jak vlastně se stala tak neskutečně dostupná antikoncepce u žen, tak vlastně ten sex z něho, se z něho stalo místo toho, aby vlastně ta žena si vybírala muže, kde má pocit, že se o ní postará a o ty děti, když už jako ho vlastně pustí do, do svého těla, tak tohle z toho vymizelo. Jo? Že to je prostě jako spousta věcí. Teď, ta, teď, ta, teď, se to dostává vlastně do vody že jo? a teď těm mužům se mění prostě hladina testosteronu a tak. Jakože spousta, teď ubývá každý rok zhruba procento jako živých spermí u mužů ubývá každý jediný rok jako jo to jsou mm -hmm. prostě vlastně tahle tohleto ten blahobyt ale vlastně vede k tomu že se zase k té, k té dekadenci jo. Že, mm -hmm. že že my přestáváme mít kontakt s přírodou jo. že my jsme že dřív my jsme byli vlastně než začala průmyslová revoluce tak jsme všichni vlastně byli denně venku jako a byli jsme v kontaktu a byli jsme pokorní vůči tomu že je tady něco většího než jsme my jo. a teď jsme poslední 200 let jsme pojali nebo posledních 50 let, 100% byli podezření, že máme všechno pod, pod kontrolou a všechno si podmaníme. Jo. Takže já mám takový pocit, že právě uh, může, jako, že si to nemusí kontradikovat, jo. že může být člověk, který uh, přemýšlí nad. Uh, nad tím, že to spojení s přírodou je důležitý, že by měl jakoby jí být blíž a podobně, ale zároveň jako se nechce hnát v té pracovní rovině ku předu. Jo, to znamená, jakoby říká si, není, já nepotřebuju už makat prostě 10-12 hodin denně, jako je standard třeba v jiných zemích. Třeba, co mám kamarády ve Spojených státech, tak tam ta pracovní morálka bývá většinou výrazně vyšší, zvláště jako v republikánských státech. A jde o to, že člověk si může říct, no, ale já to nepotřebuju prostě být tak bohatý. Jo? A jo, to nejde já, úplně já bych proti se pod to tomu... podepsal, protože vlastně já jsem měl tu možnost takové ve státech studovat. A tehdy to byl takový jako zajímavý mix, prostě, že to vlastně taky poměrně hodně byrokratická země, strašně jsou tam rozevřený nůžky mezi těma chudejma a bohatejma. Jo, a taky tam žijí tím, tě, těma epidemiemi, ty tě, obezity a tak, jo. A, a, ta kriminalita a tak dále, jako to vlastně jako zdaleka není, jako, jo, že, a, vlastně místo na zemi, který by bylo jako nějakým rájem, jako, jo, to, to k tomu má hodně daleko, a ta Čína je jako zajímavá tím, že to je jako neskutečně kapitalistická země. Tam se jako, když se nepostaráte o samo sebe, tak se o vás nikdo nepostará. Jako. Z té almužny, kterou jako tam dostávají třeba ty, ty lidi jako na důchod, to z toho se nedá přežít. To je trošku komický, že, se, že jsou to vlastně jakoby komunisti, ale oni vlastně ten režim je komunistický jenom jako zvenčí, nebo z takových těch jakoby těch velkých jakoby, a, důležitých odvětví pro ten jejich trh, jako jsou bankovnictví je další jakoby velký důležitý energetika, ale vlastně na těch lokální a menší úrovni tam je daleko vyšší kapitalismus, což máme tady my. Je tam obrovská konkurence jako v těch jednotlivých oborech, ale to vede k tomu, že tam je jaký obrovská inovace. Jo? Mm -hmm. oni, ta konkurence vede k tomu, že oni mezi sebou v podstatě jako válčí cenou, a tím pádem vy neustále musíte inovovat, automatizovat, robotizovat a je chiméra si myslet, že tam je levná pracovní síla. To už dávno není pravda, to nebyla pravda ani, když jsem tam byl prostě před 15 lety. Jako, jo. Ano, jako teď tady natáčíme v Brně, a teď tady v Brně jsem měla starost starosti 170 lidí, jak jsem mohl jako srovnávat. A ano, na takových těch úplně juniorských pozicích, kdy tam prostě někdo po střední nebo po vysoké škole přijde, tak v té Číně byli prostě někde tehdy to stály polovinu. Jo. Na těch minionerských rolích. Ale na těch seniorních rolích byly stejně drahý nebo dražší. Jo, že tam je to vlastně jako exponenciální nárůst prostě těch platů a tak, že to, to prostě takhle funguje v těch velkých zemích často. No a vlastně ta obrovská konkurence mezi nimi vede k té rychlé inovaci. A tady mhm. si myslím, že oni nám tady prostě neskutečně vytřou zrak, jako třeba to, co už se stalo v, v té fotovoltaice nebo v bateriových úložištích, že je vlastně dneska téměř nemyslitelné, že bychom je ještě vyráběli v Evropě. Protože nejenom, že oni mají tak obrovskou tu výrobní škálu, tím pádem jako úspory z toho obrovského rozsahu té výroby, ale oni už mají i špičkové technologie, jakože tam výzkum a vývoj se vlastně přesunul taky tam. A my, kdybychom jsme tady, tady na krásně jako co nejrobotizovanější, automatizovanější výrobu, tak pořád máme dražší energie, máme dražší ty vstupy surovinové, a ještě to technologicky nemáme tak zmáklé jako oni. Jo. Takže to, je prostě, to bude strašně těžké. A já se vlastně hodně bojím toho, že tak, jak se to stalo s té fotolotající, stalo se to, já nem v elektronice, že jo, já když jsem byl prostě, můj první mobil byl Siemens, byly značky jako Alcatel, byly značky jako Ericsson, a samozřejmě Nokia, jo, mm, mm. Kter Nokia, která byla světový lídr tak kde to je, tyhle ty výrobky s obrovskou vysokou přidanou, technologické výrobky s obrovskou vysokou přidanou hodou, to kilogramová hmotnost toho mobilního telefonu, jo, a kde, kam se to přesunulo, že jo. A já vlastně mám takovou velkou obavu, že nás takhle jako rozcupují na kopě, tak v tom automotiv, i v tom automobilovém průmyslu. já mám takovou domněnku, jestli to nemůže být tím, že právě. v rámci toho evropského prostoru, a spíš než snaha o O univaci, nebo respektive oproti té konkurenci je tady spíš jako, jako, se nám rozmáhá jako dotační prostředí, kdy vlastně, když má ta společnost jako problémy, tak spíš jako to řeší, jakým způsobem se dostat k penězům od než prostě inovovat. Jako, nebo čím to může být, že ta Evropa opravdu zaostává, protože reálně před 20 lety byl prostě evropský plán předehnat Spojený státy. Dneska už je to jenom taková představa, jako ať nám neutečou tak moc rychle. Ale ten úpadek je naprosto zřejmý. Napadá vás, čím to jako může být? To je ta těžká otázka. Takový no. jako ty zlý jazykové říkají, že jo? Nebo tak, Předtě, že v, v Americe něco vymyslí, v Číně to vyrobí a my to zregulujeme hmm. v Evropě. A rozhodně v Číně také fungují jako místní a já nevím, jak bych tak řekl, jako. Jak, jak, jak města, tak ty já nevím, ty kantony nebo jak se to jmenuje a, a, a pak na ty celo celo národní úrovni taky spousta dotací jo. Mm -hmm. To jako to tam ve velkém jako vám tam dávají různé pobítky, a daňové úlevy a tak, takže mm -hmm. v tomhle to je vlastně jako podobné té Evropě, jo, že Rozhodně si nemalujme na růžovo, že když jsem vstupovalo Hyundai, že dostalo pobítky, když jsem vstupoval do Kolína, prostě, kde to byl Peugeot s Toyotou a tak dál, a že když Škodovka, podle mě do jakéhokoliv závodu Škodovky byste přišli, tak je tam spousta takových těch cedulí, co je všechno, jaký programy podporované Evropskou unii, takže si zase jako a uh, hele, si čistého vína. My tady jako, jak říkáte, že my tady taky hodně v té ekonomice jako přerozdělujeme. A to ne, já nevím, jestli je tohle ten důvod, ale as, jo, my jsme, se, my jsme dneska, a teď myslím teda ten automotiv, tak to si myslím, že je natolik dneska vlastně politický, byrokratický a vlastně jako zkostnatělý, jako tady po desítky let se vyvíjející jako aparát, který vlastně najednou, když vám tam přichází hráči, kteří přichází z toho světa vlastně technologického, teď myslím toho světa softwaru, kteří mm -hmm. jsou zvyklí, že minimálně jednou za rok má to aktualizaci, že je není navázaná na aktualizaci hardwaru, mm -hmm. že prostě mám hardware jako mobilní telefon nebo počítač nebo server a já na něm průběžně aktualizuji ten software. To je automotiv naprosto neználo. Neznali. Jako... Z vlastně asi přišla Tesla, že? No jasně, Tesla jako a hlavně jako úplně radikální změny toho, jak k tomu přistupují, že oni neberou nic, že to takhle fungovalo do teďka v automotiv, je prostě je nezajímá. Oni prostě jdou a vezmou si čistý papír a udělají to, aby to bylo co nejlepší. Jo. A teďka vlastně, že, že, přišli s tím, že, že jednak máte všechny ty čipy a řídící jednotky, můžete na dálku a děje se to každých šest týdnů, se vám to auto zaktualizuje. Že máme pátý rok, jako a každých šest týdnů se nám zaktualizuje jako prostě ten řídící software toho auta je úplně nebo jako je výrazně dokonalejší než byl a na úrovni hardwaru tam dali takový takovou rychlost čipu a tak, aby to jako morálně nezaostávalo ani ten pátý rok. Mm -hmm. no. a, a to je jedna věc, ale pak přichází s, s inovacemi typu jako Automotiv vždycky jela, ta řídící elektronika jela na 12 V, jenomže mm -hmm. vy vlastně čím nižší napětí, tím potřebujete, abyste dostal stejný výkon, tak potřebujete mít větší průřezy těch vodičů, abyste protože tam potřebuje utéct větší proudy. No tak Tesla si řekla, to přece je špatně, jo? tak mm -hmm. pojďme na 48 V a vy budete mít čtvrtinový průřez těch vodičů. To znamená, vy tam budete mít čtvrtinu hmotnosti mědi, vy v jednom autě máte Uh, nevím, přes 1,5 km vodičů. Mm -hmm. a je rozdíl, jestli mm -hmm. uh, mají průřez prostě takový, jaký měli doposud, nebo čtvrtinový, jo? Mm -hmm. A že máte třeba uh, se strašně rychlý ten, ten, ten systém ve voze, kdy vlastně oni tam uh, teďka v a uh, vlastně máte jednu vlastně jednoduše řečeno jako internetovou počítačovou síť napříčním vozem, která přenáší data. Místo toho, abyste ke každé té řídící jednotce, kterých máte 60 nebo 80 nebo taky 160 v tom autě, tak vezli samostatně kabeláž od nějaké centrální jednotky, tak vlastně vyvedete napříč tím vozem jeden vlastně kabel, na který jsou připojeny ty jednotlivé jednotky, a tam je jako datová sběrnice. Jo? Tím taky jako výrazně zlevníte. Jo? Nebo že máte řízení, a, že, že tak jako v letadlech je jako nemyslitelné, že by ten pilot tahal za ty páky a mechanicky ovládal prostě ta křidelka někde 20, 30, 40 metrů za ním. To přece nemyslíte, to každý chápe, že jsou tam serva. Že oni jako lehce prostě hýbe tím. A ano, ta serva musí být zduplikovaná, striplikovaná. aby kdyby se něco stalo, tak aby to za každý okamžik fungovalo. No a tak ta skla dneska u toho Cybertrucku má drive by wire, jakože tam vlastně ten volant má, jenom tam máte senzory, a vlastně věmte si, že třeba když to auto narazí, tak proti vám, proti vašemu srdci se jako není tyč jako jo? Mm -hmm. že prostě ten volance se zamáčkne, jo, že to jsou přece jako věci. No a pak si myslím, že to, co je jako dechberoucí je, že s čím přichází a vlastně technologičtí lídři, a vlastně světoví, že se vlastně pouští do automotiv. že to je Google, že že co Apple, Xiaomi ano, to k tomu se dostanu, že Apple vlastně měl být nějaký projekt Titan, kdy se vlastně spekulovalo už před třemi lety, že Kia pro ně ty auto bude vyrábět pro Apple. A vemte si, jak je to love brand, jako, jo? Jak, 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 lidi prostě úplně jako adorují, prostě tam nekoupí nic jiného než od Apple. Jo? tak co by se asi stalo, když by bylo Apple Auto? Jako co, jaké auto by si asi koupili? Jo? A, a, a takhle, ale Xiaomi je příklad, kdy to je taky love brand, protože oni vzali, oni vzali vlastně, přišli na trh s hardwarem a není to tak dávno, to jsou, je to před 13 let, před 13 lety vznikla ta ta značka. Dneska je top 3 na světě v mobilních telefonech a top 5 na světě ve spotřební elektronice za 13 let. Hmm, hmm. A teď si řekli, před tisíci dny řekli, že se pouští, že, budou, že bude auto a, a, tisíc tři dní poté představili auto, kdy si vzali špičku prostě elektromobilové industrie, vzali si Tesla Model S, vzali si Porsche Taycan, spojili to dohromady a udělali to lepší a bude to stát polovinu. A, a to je auto, které že to má tu nejlepší možnou baterii, která dneska, kterou zná jako ten elektromobilní průmysl. Z, a to jaká? Z, CATL. Jakože, že, že hm, prostě NMC to, ale je to 800 voltová architektura, mm -hmm. prostě je to až, tuším, až 5C prostě nabíjení, jakože to bude až 500 kW jako nabíjení, že za 15 minut máte mít mi vlastně nabito. Teď tam máte vlastně to nejlepší, co, co dneska vůbec na elektromobilní průmyslu, motory. K tomu to nejlepší, že je výkonová elektronika na, na, na karbidu křemíku. A k tomu máte jako špičkový procesory od Qualcommu a od NVIDIA. A nad tím ten jejich ekosystém. V, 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 ten Xiaomi má dneska tisíc deviceů, které jsou součástí nějakého jako smart home. A, a, a vy vlastně si koupíte auto a okamžitě budete jako do tohoto toho ekosystému konektit. Jako. a můžete mm -hmm. prostě to spolu. Já, já vím, že pro spoustu lidí je to jako noční můra, po se být jako. oni se nepotřebují konektit, oni prostě potřebují se dopravovat z A do B. Ale vlastně to jsou takové ty věci, že dokud si to nevyzkoušíte, tak nevíte, že to potřebujete. To je tak jako jako když jste, já jsem byl celý život jako řadič, a pak najednou vlastně jezdíte s tím jako ala automatem v tom elektromobilu, ono to je bez bez převodova, jenom z jedno jedno jednostupňová převodovka, a vlastně už nechcete zpátky, když to můžete řídit jedním pedálem. Jo? A tohle je podobné, jako, Že si něco zkusím, typu uh, u toho Xiaomi, vezmete za kliku, od toho, jo? Od mm -hmm. toho momentu, když šáhnete na tu kliku, za 1,49 vteřiny vám jede ten operační systém. Mm -hmm. A můžu jet. A můžete jet. Zkuste si, zkuste si to. A teď nechci, jako zkuste si to prostě tady u evropských aut, že někdy na nich nasednete a to trvá půl minuty, než můžete zadat něco třeba do navigace. Jo. Jo, to je jo. prostě takový děs yes, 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 jako jo, že jak, jak někde, jo, tady prostě jak strašně jsme jako technologicky zaspali. A vlastně já si ne, ne, neumím si představit, že to bude jinak, že vlastně většina výrobců automobilů prostě bude pokorně musí, musí sklapnout jako paty a vlastně v podstatě s prosíkem požádá ty velký technologický hráče, aby jako jim připravil technologické řešení, protože to prostě to jsou takový člověko roky, jako vlastně tisíce člověko let vývoje toho softwaru, že toho nebudou schopni dohnat. Mm -hmm. A to je jedno, jak, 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 velký ranec peněz by si půjčili na to. Já mám tady jeden dotaz k tomu, že takovýhle auto bude stát polovinu toho, co třeba ten Taycan. Já jsem zaslechl, že právě Čínská ledová republika jako poměrně dost dotuje ten automobil průmysl jako z pohledu jejich exportu, aby právě si vydobili to významné postavení na tom světovém trhu. Víte o tom něco, jak to jako funguje? Já to nevím. Já, to, já opravdu nemám data. Nevylučoval bych to. Je to určitě možné, že Nějakými formami prostě ten export budou podporovat. Zároveň zatím je to tak, že ta auta na čínském trhu, některá ta auta jsou jako absurdně levná, včetně těch evropských značek. Jakože Volkswagen ID3 koupíte v Číně za méně než 400 000 korun v přepočtu a v Česku ho nabízí nejlevněji za milion? To je divný, že jo. To je jako divný, hmm. protože Tesla nestojí jako v Číně polovinu, co stojí v Česku. Nestojí. Jo, ona tam hmm. ten rozdíl je malý, jako já nevím, 20% třeba bude rozdíl. Jo? Tak jak je to možné, že to stejné auto od evropského výrobce. Je to nevysvětlíte tím, že, že ta lidská práce je tam o tolik nevenší, ona není. Jako v, jako v, v Číně mají v, ve velkých městech, kde pracují všichni ty automobilky, tak mají průměrný plat loni byl atakoval 30 tisíc korun a u nás 42 tisíc korun. A navíc jako tam už vlivem té velké automatizace už tam tolik nevstupuje asi ta práce těch lidí, že je to, může to být těch být taky ten, hodně. To může být ten důvod, jako, že mají špičku, je ten, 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 řetězec, ten zásobovací a ten supply chain, a že spíš jsou na, na, napřed už jako v té automatizaci a robotizaci. Jako. Mm -hmm. No tak to tím, Německo taky bude mít z tohle pohledu problém, protože to, co hlavně dodává do Azie, tak jsou právě tyhle, ty, tyhle, ty výrobní linky a stroje. No, ještě, k zatím je zajímavé, že oni zatím, zatím nepřišli konkurovat cenou. Mm -hmm. Oni to tady za, zatím je to tak, že ty jejich produkty nejsou výrazně levnější než ostatní značek. Tak jsou, mm, stojí podobně, ale jsou lepší z toho, co jsem tak viděl. Jsou vybavenější. Hmm. Hmm. No. Třeba ty MG, co jsem koukal, tak to jako v podstatě ne, nedá se tady koupit elektrické auto, které by mělo podobnou úroveň výbavy za ty peníze. No, u toho MG4 ano. A MG5 je ještě staré starý předělaný spalovák, to jako nestojí za řeč. To je ještě jako ta bída, která dřív ty čínské výrobky bývaly ale MG4 už je ta nová generace a tam už prostě je to opravdu jako klobouk dolů. Uhum, uhum. Uh, dobrož, pojďme teda se dostat blíž k těm autům. Uh, vy je recenzujete. Uh, máte auta jako obecně rád, Jakože, nebo jste se jenom k tomu dostal skrz ten, to poslání uh, rozšiřovat elektromobilitu, a uh, nebo máte jako rád ten pocit třeba i rychlejší jízdy? Já mám, já jsem takový jemný jako fanoušek aut, spíše jako jsem je bral, jakože to je jako věc, která nám slouží. Takže, že bych já jako každý víkend leštil auta, to jsem nikdy nedělal, nebo že bych nebo jako, leštil uh, zatáčky na okrskách. Tak, taky ne, taky ne. Taky jsem byl spíš takový jako táto jedný, že jsem spíše jezdil na spotřebu a jako bezpečně a tak. Ale jo, jako vždycky jsem si od 16 let jsem si kupoval prostě motoristické časopisy. Můj tatínek jako vlastnil autoservis dlouhých let a prodával autodíly a a ve auto jsem byl jedno léto na praxi a druhý léto jsem plně dělal jako diplomku. Takže a tím to skončilo. Jako, jo, tam hmm. to, od té doby jsem žádný vztah, jako kontakt s automotiv neměl. A, takže nějaký takový, řekl bych, že na, od do desítky jsem tak na šestce, tak takový jako jemně se zajímající chlap jako o auta, mm -hmm. ale jako na okruhu jsem pak, když jsem teda měl motorku, tak jsem si to zkusil dvakrát na okruhu, ale samotně jsem nikdy nebyl na okruhu. Takže... takže jste jezdil na motorce nebo jezdíte? Já jsem jezdíval na motorce, že? když mi bylo 15, tak na Simsonově, pak jsem měl 125, 125, když mi bylo 18 a v 21 pak jsem i prodal. Hmm. A pak jsem do 40 motorku neměl, pak jsem si koupil Boxera bávo litrov, litrovou motorku. Ne. A S1100R, něco takového. Hmm. Myslím, že to bylo 2013, nebo taková motorka. Ale vlastně jsem se, potom se nám narodil jako syn, třetí dítě a, a vlastně já jsem si uvědomil, že se, že se na téhle té konkrétní motorce bojím, že to je takový jako, že to má svoji hlavu, že to je těžký, že, že vlastně že se musíte strašně přizpůsobit tomu stroji, jako jak to má ten kardán a vlastně i na čtverku, když blbě pustíte spojku, tak vám to začne podkluzovat jako pod a tak. Takže jsem tehdy se řekl, že já radši budu jako zdravý táta, než, než, jako motorkář. Bál, jsem se prostě, už, v té, už jsem se prostě bál. Takže a, a, hlavně taky za těch 20 let se strašně zahustila doprava a tak prostě fakt jsem byly situace, než jsem se prostě bál. Byť jsem si jako dopřál, to bych rozhodně dopřál, každému, kdo, kdo na tu motorku usedá, aby si dopřál jako kurz bezpečné jízdy, aby vás jako naučili, jak se brzdí, jak se naklápí motorka, jak, že, že, se musí pro to položit do té zatáčky, bacha na prostě na štěrk, bacha na přechody, bacha prostě musíte dát přednost, že, a jak se dívat, že se musíte dívat na kola, když, když vám někdo vyjíždí z boku, že to zahlídnete dřív, než že se rozjíždí to auto a tak dále, tak dál. Být nachystaný na spojce na brzdě, že, když jedete po městě, no, a ty, <sík> <sík> všechny. Já měl jsem prostě svítivou helmu a svítivou vestu, abych byl jako vidět, a to ani to nepomáhá, když vlastně někdo chce přehlídnout, tak, protože kouká do mobilu, tak vás stejně přehlídne. Jo? Takže takový, hmm. no, ta zauštěná doprava, to mě vlastně trošku motivovala si motorku koupit, a já mám elektrickou, takže kdybyste chtěl se na motorce projet a třeba ji použít i do nějakého vašeho videa, tak nemám s tím problém. To je americký výrobce, který dělá, vlastně to bude možná největší výrobce elektrických motorek, firma Zero, tak má od nich Enduro, který mám v principu hlavně na pojíždění po městě, protože to je výborný, prostě dá se s tím jezdit, i když, když je prostě ta dopravní situace horší. A je to jako velice dobrý. Protože vlastně Beře, no. nemusím řadit. Beře. Já teda na motorce umím jezdit ne úplně nějak extra dobře, ale mám normální papíry na tu největší mašinu a občas jsem si nějakou půjčoval, jezdili jsme třeba do Alp a podobně. Ale ale prostě ta pohodlnost, že tam člověk může jet, tak ono je velice dobrá. A, a vzhledem k tomu, že to enduro nemá ani moc velkou baterku, to má nějakých 7 kWh, tak to není ani těžký. to má 120 To Je to hodně agilní, no. hmm, Takže super. To po tom městě, no. Takže jako moje, moje zkušenost s elektrickou motorkou, jako můžu jet, do můžu doporučit auto ještě nemám elektrický, ale to, to plánuju. No. <laughs> Dobře, mě by zajímalo, protože v těch autech jste seděl ve spoustě, tím jezdíte a co byste třeba chtěl z těch elektrických aut? Já, my doma máme Tesla Model 3, vlastně už pátý rok a ten nejnovější model, který je označován jako Highland od Tesly, tak si myslím, že to je za tisíc asi 1080, já to včetně, hodně toho, těch poplatků, no. Hodně to sleduju, tak to je nejlepší, pokukuju. zatím nejlepší auto jako poměrce na výkon. Teďka teda zlevnili, teď zrovna, když natáčíme tenhle rozhovor, tak před dvěma dny zlevnili model Y, že je ještě levnější, protože vlastně jako generace před faceliftem, no, Což bych si myslel, já bych z toho usuzoval, že v řádu týdnů bude nový model. Jakože bude taky facelift toho, toho modelu Highland. Takže z poměru cena výkon je to nejlepší auto, ale ten model 3 zase je to auto, který přijel, přijede z Číny, je, takže to, jako jak si chcete podporovat je, čínskou výrobu, tak třeba, třeba já už bych svými penězi prostě jako maska nepodpořil, protože jsem já, rád za to, rád, že jsem to udělal v tom roce 2019, ale teď bych jako teď svým penězím mám objednaný elektromobil, nebudu říkat co, a, tak mám objednaný a, jako evropský automobil. Mm -hmm, evropský to elektromobil, bude <laughs> A mám. Uh, co, co bych si myslel, co bych jako vyzdvihnul mezi těmi současnými vozy, na kterých v tom elektromobilním trhu jsou, uh, tak si myslím, že bude velká věc jako uh, Volvo EX30 hmm. jako kompaktní crossover. A který vlastně poměr se na výkon za, výbo za, výborné peníze. Teď, a to už jsou taky ale Číňani, ne? To, je, to, je, to patří koncernu Gili a tohle konkrétně auto bude vyráběno v Číně, ale začne, mělo by teda ve 2026 být vyráběno i v Bruselu. Mm -hmm. A potom bych vyzvihnul z poměru na výkon, že dneska máte i X1 od BMW jako crossover, už takový jako vlastně vel, to je jako oproti tomu Volvo, je to obrovský auto, ono si to jako X1, ale ono je to obrovský SUV, jako z pole pohledu to velký auto. A ten, včera jsem seděl s člověkem, který má 2 metry a 6 cm a bohol, jakoby do, X, do, X, do 1 do se dobře vejde. Jo, takže vlastně to jako opravdu. Takže to je auto, který stojí asi milion 60 tisíc korun. Takže jak to ta Tesla Model 3? To je dobrý. Mm -hmm. No, překvapivě dobrou cenovku na to dali a vůbec jako Bavorák si myslím, že se snaží tou cenovou politikou, že tam je, máte vyloženě cenovou paritu, jako jestli si koupíte štvrkový bávo elektrický nebo spalovací, tak je za stejné peníze. Jo. Nebo teď mám půjčený pětkový, pětkový bávo na test na týdení. Takže ta, tam, tam je, a taky jsou, taky jsou vlastně, mají 15% jejich prodej už byly čistě elektrické bateriové auta. Jsou mm -hmm. v tom nejúspěšnější v těch, v těch v těch konvenčních značkách. Oni mají zajímavě totiž řešený to, že vlastně ta platforma je dělaná i na spalovací, i na elektrický mm. ústruj, že? Jo, já to nemám úplně rád, že to je z definice věci kompromisní, ale je pravda, že jsou prostě značky jako oni, že to umí udělat jako že tam ten kompromis toho jako ne nekřičí. Jako jo. Mm -hmm. Třeba když jsem zmínil toho MG5, tak to je prostě fakt jako předělaný spalovák. MG4. Ne, MG4 ne, pětky, je, jenom, je právě, jo, jenom, jo. jenom právě elektrická, jo, jo. ale z té pětky to, to je úplně jako přetělaný spalovák, to je jako morálně zastaralý auto. Ale stejně tak jako Stellantis, který jde tady tou cestou, jako že, že mají Peugeoty, Citroeny, Oply, DS, Fiat, Jeep a tak, a furt stejná platforma, furt stejná baterka, furt stejný motor a furt stejně morálně zastaralý software. jako A cenovka jako prémiová cenovka to je úplně jako absurdní, jako podle mě to je naprosto neudržitelné. To je jako to, jako, oni byli jako zajímaví tím, že vlastně v tom segmentu těch malých aut to nikdo nenabízel, tak si za to říkali cenu, no, ale ta cena je cena jako absurdní a už je vložně jako kritiky hodná na to, jak vlastně malá je ta baterka, malý dojezd, jakože to spalovací auto stojí půl milionu a to elektrické 900 tisíc, sorry, jako tam není rozdíl jako 400 tisíc, to, je prostě jako absurdní a pokud se nevzpamatují rychle, tak tohle jim jako ty činění je rozsekají na kusy. Jo. Protože vlastně si lidi budou pamatovat, že vlastně tohle to jako na ně zkoušeli historicky. Jo. To je to, to, to stejné, jak si vlastně ty automobilky, jak mají tak strašně zastaralý ten infotainment třeba, že potom až jednou oni opravdu přijdou s nějakým partnerem, s nějakým novým, tak lidi už je ty, ty early adopters, ty už jsou jako, ty už, ty už mají renomé poškozený to už vlastně jako je vidět, že ty byli jako proč bychom vám věřili, že teďka už to jako umíte, když jste to tady roky nabízeli něco, co je jako ostuda, jako jo, ve srovnání s tím, co je jako ta nejlepší praxe. No pak si myslím, že Renault se docela jako snaží, že, že má uh, ten elektrický Megan, pořád je to teda auto za milion, ale jako vlastně to skvělé auto. Taky měl nejdřív ještě absurdní cenovku, asi 1,2 milionu, tak teď už musí, protože jak tlačí Tesla, tak musí s tím něco dělat. A teď budu mít vlastně toho senika, myslím elektrického, což bude s velkou baterkou jako 87 kWh, jako rozumný poměr na výkon jako pěkné mm -hmm. auto. Senec píval historicky vždycky MPV, tak to bude taky MPVčko? Tak já, ne, já doufám, že to říkám, že to říkám no, správně Scenic. Ale pletu. takový jako kompaktní jako jo. A vlastně Kona je taky vlastně teďka v té Czech Edition, že to je za milion, tak je to vlastně zajímavý poměr cena výkon. Ale pořád, jako, když to vyslovuju, jenom když se poslouchám sebe, tak prostě milion je jako vlastně pro drtivou většinu populace jako absurdní částka, mm -hmm. že aby si kupovali nový auto. Jo? Protože průměrný člověk si kupuje ovojetý auto a průměrná cena ovojetého je 300 tisíc korun. Není to 100 tisíc korun, co by si jako nikdo myslel, ale je to 300 tisíc korun, ale pořád je to rozdíl k milionu, je to daleko. A pak bude, si myslím, že ta naděje v tom, že sem přijde hodně mm, elektromobilů potom ze západu, jako je ty auta. Bohužel ale sem taky přijde hodně dýzlových aut z toho západu, které oni se ve velkém toho budou zbavovat. Takže naše, jako tady vlastně ta zásadní věc, že, jako že ty elektromobily, to nejzásadnější, co přináší, je, že uh, lokálně prostě ne, nečoudí a nikdy nemůžou. To znamená, tam se nedá prostě uh, podvádět na emisích. Jo. Jako je pravda, že co projde technickou, tak občas člověk jasné. Ale jako když si vezmu hypotetický scénář, že ten 10-15 let starý diesel je ale jako vlastně technicky v pořádku. To znamená, chci tím říct, kdyby to STK proběhlo v pohodě a měření emisí proběhlo jako důsledně, tak jsou tyhle ty auta jako takový problém, protože pořád ve srovnání prostě s tím uh, ovzduším v těch třeba azijských městech, to prostě není tak, tady takový problém. Tak si říkám, jestli když neberu právě ty případy, když opravdu člověk jede za nějakým spalovákem, který mu se čoudí z výfuku a vyloženě má tam nějaký problém v tom motoru, tak pokud je to auto v pořádku, jsou ty výfukové plyny až tak špatný? Až to, samozřejmě chceme, Hele, já to... aby to tady bylo nejčistší to vzduší, ale, ale jestli je to nějaký zásadní faktor pro to, aby nám to třeba to zdraví poškozovalo? Poškozuje to zdraví významným způsobem, určitě to jsou ti... ti bor ti hajdeláci, co prostě to mají v nepořádku, chtěl jsem říct bordeláři, vědomě, to oni ví, co, to, co s tím autem mají. Jo? A, a vědomě, vědomě to jako, prostě, že když tam uplatíte někoho na, to, na těch emisích, nebo to zaveze do toho správného servisu a ty to tam jako zařídí, že to projde, co si budeme povídat, jako řekněte mi, že, že to tak není. Jako. vím, že je. A všichni to víme. A ne, nechápu, proč to tak je. Nechápu, proč to tak je. Podle mě to vlastně jako ty policisté se bojí, Vlastně, vlastně té velik, velké, velické základny, která to takhle potřebuje dělat, a proto jste mě tím chtějí dělat. Jako v téhle zemi máme policajtí, mají zařízení, kde můžou měřit ty emise, můžou si vzít na silnici a měřit to. A viděli jste je někdy? Málo kdy, no. Viděl bych <laughs> no. radši <laughs> častěji. ale jako, potíž je, že v Česku už máte 70% populace, žije ve městech a respektive vlastně podél hlavních jako tahů žije 90% populace. A doprava je největším znečišťovatelem ovzduší ve městech. Protože tady v Brně už nám tady žádný zetor nefouká pod nos. Hmm. Jo? Že, jo, to a tak to je všecko prostě, nebo spalovna, to je všecko dávno už jako, jako perfektně jako zvládnutý z pohledu ekologie. A netopíme tady uhlím jako v těch, v těch domech. Jo? Takže vlastně tam je největším znečišťovatelem je ta doprava, a proto je to velký problém. A vám v Česku se přikládá 6 až 10 tisíc předčasných úmrtí ročně, se přikládá té dopravě. A, a, a to, co, to, to jsou holistické věci. To, je že, to, že, se to ubývají ty spermie, že, že uh, astmata, jako, že, že, lidi, nebo vůbec i psychické poruchy, jak se prostě, jak je epidemie prostě toho psychických poruch a tak dále. To jsou holistické věci, to všechno souvisí se vším. To je to, co jíme a to, co dýcháme, co pijeme. Toto, jo, a jak se k sobě chováme a tak dále. Jako, jo. To nejde jako, odseparovat. Jo. Ale a pod, podepsal bych se od to, pod to, že hele, jestli se, ně, jako, jestli se mi podaří inspirovat prvních milion lidí k tomu, že budou jezdit elektromobilem, tak to bude nejdřív v roce 2032. Takže my tady s těma dýzlama a benzínama budeme žít ještě dlouho. Takže kdyby tady byl ten stav, že vykostíme z těch silnic tyhle ty špindíry a ty, co to mají v pořádku, s nimi jezdí, tak nic lepšího stejně se nestane. Jako jo, tak to, to prostě lepší už to nebude. Jo. Mm -hmm. to a tam, zároveň ještě tam je jenom tam je bych, na... jako, mm -hmm. jako posluchači, diváky, vlastně upozornila to, že když to máte v nepořádku, tak ten, koho to primárně zabíjí, jste vy v tom autě a vaše děti a vaše rodina. Čiže nemyslete si, to auto je porézní, musí být porézní, protože ten vzduch se z toho auta musí někudy dostat, když se tu nasává do toho auta. A kdybyste si šli a měřili opravdu ty, ty uh, chemické látky, prachové částice, karcinogenní látky, tak vy je máte v tom autě, když nemáte v nepořádku ty ty. A to nikdo nahlas neříká. Vy zabijíte sami sebe, že poškozujete zdraví ti, kteří na ty křižovatce jsou tři metry za váma, tak to asi tušíte. Jo? A ještě si myslím, že se strašně změní, jako tohle to je dneska normální to jsme každý den svědkem a je to tedy normálně, je to normou. A tak jako vy si možná pamatujete, jako ti, co byli tady jako já, tak já když jsem byl děcko, tak se v každém kabinu ty se hulilo, ve zborovně se hulilo, v každé restauraci se kouřilo, v mnoha domácnostech se kouřilo a bylo to normální, byla to norma. A dneska, kdybyste si tady zapálil, tak řekl, ty vole, Ondro, to si snad dělá telegraci, jako jo. Jo? Nebo když jste si zapalil v restauraci. A přitom, když pojedete do Srbska, tak tam je to normální. To si jo? přesně pamatuju, takový ten první věc, když jsem jel do Albánie právě přes Srbsko, na první benzínce se zastavil a teďka vejdu dovnitř a teď to člověk na člověka to a jako já bývalý kuřák, tak mě to nevadí, mě to docela voní, ale je to přesně takový to, tady je ten svět ještě deset let za náma, jo? je to takový zajímavý. No a tohle se stane i u toho auta, že bude, že bude divný, když si jako dobrovolně budete kupovat to spalovací auto v podstatě po roce 2030, ne 2035, tak to, to bude zakázané, ale po roce 2030 a bude to i divný ekonomicky, protože to spalovací auto bude dražší, už si ho jenom koupit bude dražší než podobně velký elektromobil. I v té velikosti té fábě bude dražší spalovací auto, bude dražší na provoz a na servis. Jako vopárník bude dražší v té době na servis. A, na a jako provost. z jakých důvodů? No třeba protože se vám tak jako dneska tušíte, že jeden z faktorů, který ovlivňuje cenu elektřiny je, že když pálíte to uhlí a plyn, tak tam máte emisní povolenky. Ale emisní povolenky zcela spravedlivě se budou propisovat od roku 2027 i do ceny benzínu nebo nafty. Byly no to je taky fosilní palivo, ne? Jo? takže a každý rok vlastně těch emisních povolenek bude ubývat. Každý rok se vám to zdraží zhruba o 2 koruny 50. Ve 2027 to začne a každý rok se má to o 250 bude zdražovat. Tak to je pak 5 korun, 750, 10, 10 korun za 4 roky. Takže ten benzín nebude stát prostě, nevím, kolik se teďka stojí 35 třeba, 30, no. tak bude stát, hned bude stát 45. Jo? Že vlastně, a, vy, a vy víte, že se jenom bude zdražovat. Mm -hmm. Plus tomu připočítáme náklady na výměny oleje, obecně ten servis, který nemusíte dělat u elektromobilu. Přestane to dávat smysl. Elektromobily jsou z definice věci jako v podstatě nerozbitné věci. Tam je ta kupa elektroniky, ale to je v těch spalovacích autách dneska taky. Motor, jako ty výrobci to po milionu kilometrů přestávají testovat, protože tam to nemá smysl dál testovat. Motoru nic není. Tam jsou čtyři ozubený kola a motor, takže ani v převodovce se vám nemá co rozbít. Nemáte tam žádný svíčky kardany, no jasně kardany, nem rozvody, turba, jako jo, hmm. prostě to tam není, jo, to jsou strašně triviální věci vlastně. A, a baterka, ty to články vydrží... strašák, no. Jasně, ale to je strašák, protože my máme odžito, že vlastně dáme jako mobil přes noc jako nabít, on se nám nabije na 100%, teď už je to taky trochu lepší, ty baterie management systémy v těch mobilech, ale že se nám jako hezky nabil na 100%, on se tím jako zahřál, on byl za dvě hodiny už nabitej a celou noc byl jako zahřátej nabitej a tím jako úplně jako ničíte tu baterku. No a ještě, ještě vám to jako dovolil ten výrobce ho nabít na 100%. To, ale on jako chtěl, abyste si každý dva, tři roky koupili nový mobil, že jo? Jo, že to je, ta, to je ta lineární ekonomika, on prostě nechce, abyste ho používali 10 let, že jo? A, No a u automotive je to a jako u jinak, je tam, ta možná, tam možná to jako ten údaj na, nebo když výrobce aut designují auta, tak ty součástky dimenzují na to, aby ujeli nějaký počet kilometrů. A dneska už se to dělá všechno jako v počítačích, tak, aby se dalo pak tomu ušetřit na těch materiálech a počítají to taky na 200-300 tisíc kilometrů, že to auto musí ujet, protože to je to, co je v rámci třeba 5-7 letý záruky a pak už vlastně je to tolik nezajímá, tak proč by tady měla být ta jejich motivace, aby to vlastně vydrželo díl. No, zaplať pámbu, vlastně se ukazuje, že, že ta technologie je, že výrobci těch článků říkají, že ten článek vydrží 30 let. Mm -hmm. okay. Že ještě efektivně i po těch 30 letech bude mít třeba 50% jako kapacitu. Jo? Teď, teď mi nechytejte za to slovo, jestli to má být 50%. Ale a teď ze statistických dát se zdá, že průměrná degradace někde kolem dvou. 2,3% ročně, ale ona se vlastně od nějakého pátého roku, že to je jako ta, to tempo té degradace, ona se nějakého pátého roku téměř jako začíná zastavovat a už jako jenom pomalinku to roste to. A teď, výrobci dělají takový triček, že oni třeba deklarují, že ta baterka má kapacitu třeba a, a nominální kapacitu 67 kWh, ale ve skutečnosti má ještě větší kapacitu, a to už nám vůbec neříkají, tam najednou tam už mají oni sami pro sebe buffer na to, aby měli 100% jistotu, že to vydrží záruku, na kterou oni dávají 8 let nebo 160 tisíc kilometrů, aby to vydrželo, aby to mělo aspoň 70% kapacitu. A potom vždycky vlastně ten výrobce říká, tak nominální kapacita je 67 kWh, ale využitelná 64. Oni rovnou říkají, tam je 3, kWh buffer a tam vás, pane řidiči, vůbec napustíme, Když, se to, když to napíše, že to je na 100% nabito, tak to není na 100% nabito, protože tam to nejvíc jako degraduje. Jo, tam úplně nahoře. A když to napíše nula, auto se zastaví, tak furt tam má nějakou energii, aby vy jste tu zase jako úplně nehuntoval tu baterku jako řidič. Jo? A ještě vám říkají, a nabíjejte to ideálně prostě 20 až 80 v tom pásmu, kam vás pustí, což je zbytečný, tam prostě, když dojedete domů a máte 20, tak to dáváte nabít, protože chcete mít nějaký buffer na to, že třeba zítra pojedete, nebo že abyste taky zavazili děcko, děcko nejdou, do nemocnice. něco no, stane, přesný, jo, tak... přesně, jo, jako včera, že na tam měla 40%, tak já jsem mi to dal nabít na 60%, jo, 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 ať tam je nějaký buffer. Jo. Ale zároveň prostě, ano, my to na daní bázi nenabízí, nebo vůbec ne, my to nabíjíme elektromobil dvakrát týdně. Už když máte auto, který efektivně ujede 300 km i v zimě, tady v tom jako mrazím prostě břečky a tak, tak kolik, jako a pro mě všech 30 km, tak to vlastně jako ještě jako krásný, že obrovská změna přijde. Tak jako jsme změnili, mluvili o jedné technologické změně, že vy máte nějaký device, který nosíte na těle, jo, že máte mobilní telefon a máte tablet a nějak chytré hodinky, a, a, a najednou ten, mobil, ten automobil se zapojí do tohoto ekosystému a pak máte chytrou domácnost. Jo, a, a do toho se taky jako vlastně zapojí tak on se zapojí, ale další fenomén bude, že se bude zapojovat do energetiky. Protože za to, co dělám já teďka, že vlastně chytře nabím během týdne, když je zima a nevyrábí fotovoltaika, tak já nabím na spotových cenách, to zna, každou hodinu se vám mění cena elektrické energie a vy to den předem víte. Vy po jedné hodině odpolední víte, jaký, jaký, cena bude elektřiny. To. A já se podívám a proto jsem to tak jako trochu tíženě došťouchnul, protože byla dobrá cena. Protože byla silová elektřina dneska v noci, byla za dvě kačky. A sledujete to a manuálně si to plánujete, nebo se to dá nějak automatizovat? Dá se to automatizovat, my to zatím máme doma manuálně, ale v řádu jako několika měsíců budeme mít doma jako chytrý systém, který se dívá na předpověď počasí, co bude vyrábět fotovoltaika, jaký jsou spotové ceny a podle toho si bude řídit nabíjení elektromobilů, který máme dva, tepelný čerpadlo, se kterým souvisí i nahřívání teplé vody a co tam ještě takový větší spotřebič. Tu, tak z Pračka? No, pračko. to už jsme si manuálně, to, to už mm. jako, to zase jako úplně... hele, já, já, třeba sám, no jasně, já sám úplně takovým těm, a ještě nabíjení akumulátoru třeba u té fotovoltaiky, mm. no? když třeba je zima, druhý den nesvítí sluníčko, tak on si třeba došťouchne, aby vždycky elektřina je drahá ráno a drahá večer. A to dělají domácnosti. A, a vlastně ten, dů, ten, ten, elektromobil, to, co chci říct, to, budou vlastně, to jsou obrovské spotřebiče, ten elektromobil. On, jako, jed, jako jeden ten elektromobil, má takovou spotřebu, jako celá ta naš, do, naše domácnost, když by jsme do něj nepočítali vytápění. Mm -hmm. jo, že naše pětíčná domácnost má zhruba 4 MWh spotřebu, ta takový ty světla, pračka, mm -hmm. sušička, myčka. To je denně za rok, jakkolik, za rok, jo. kolem 11 kWh. denně. denně. Jo, jo, jako, takže vlastně to naše přepočteme na tu teslu trojku, tak vlastně s tou Teslou byste s tohle energii mohl týden jezdit. Jakoby. Nebo? Ne, s těmi 11 kWh jako realisticky ujedete nějakých 55 km. Jo, takže vlastně to vychází podobně. A což my jako v tom ročním průměru těch 55 km najedeme. Jo? Jo, jo. No, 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 to určitě. Jo? Jo, já jsem to tam blbě řekl, ale dovolený, vlastně, no. vlastně dává jo, to takhle tak, smysl. To je vlastně velký spotřebič. A, a on ale, tato, to, to, to jakože si trachy třeba budete řídit, a vlastně, když přesunete tu spotřebu do těch, uh, do té levné elektřiny v noci, ale ona je i ekologická. Protože tu chvíli nám jedou na base load jaden elektrárny. Mm -hmm. Tu chvíli nám nejedou jako uhelky a plynové elektrárny. protože ty se zapínají, protože ráno lidi vstávají pouští barní konvice, mm -hmm. čistí si zuby, fénují se, jako pouští si prostě hm, topení a tak. A ale zároveň vlastně ten fenomen bude, že vy vlastně budete v těch špičkách i do tisítě moc dodávat. Dostanete za to zaplaceno. A pak ještě další, ještě další úroveň je, že vy potřebujete v té energetice, v té síti energetické řídit v každou vteřinu nebo minutu, řídit, že musí přesně být poptáv jako spotřeba a výroba musí být stejná, protože tam se to nemá kam skladovat. Kvůli tomu jsou i ty mm, přečerpávací elektrárny, nebo přesně tak, přesně věc, tak jo, a ty jsou jako na tu velkou energetiku, ale vlastně to stačí, když vy zagregujete stovky, pak tisíce, pak desítky tisíc domácností, kde vlastně na dálku jim budete řídit, kdy třeba jede boiler. což trochu je takové to, to hromadné dálkové vládání. Jo? Ale když to budete řídit potom přesně na vteřiny, kdy, kdy tu, buď tu spotřebu zapínáte a ji naopak uh, vypínáte a ji naopak si zavoláte z těch akumulátorů, z těch fotovoltaik jako elektřinu do, do, do gridu, tak vy vlastně všem zlevníte elektřinu. Vy snížíte ty špičky, protože ty, v těch špičkách je vlastně ta elektřina drahá, ale hlavně se tam platí za to vyrovnávání ty síle šílený poplatky. Jako třeba loni byly, bylo 50 hodin během toho roku, kdy na vyrovnávání té sítě zaplatil, byl ochotný ČEPS zaplatit 300 korun za kilovat hodinu. Za jednu kilovat hodinu. 300 korun. Mm -hmm. tam, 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 tam se točilo v roce 2022. Za vyrovnávání sítě se zaplatil ČEPS zaplatil 22 miliard korun těm, kteří poskytují tohleto. A taky si to ti velcí pašáci hlídají, takový ti uh, fosilní, aby tam, oni tam nechtějí pustit. Proč třeba česká legislativa do nemá jako bateriový úložiště na vyrovnávání sítě? No, protože ti leti tí pašáci mají takový peníze z lobbying jako na to, aby mohli si to odlobovat, že to pořád se, se, se jako brání. Jo. Mm -hmm. Takže ten problém je v, v legislativě. Jinak v podstatě technologicky bychom to dokázali, že no, aby se takhle domácnost mohla no, hlavně to je jako běžný standard v řadě zemí v evropských. Jo. A kde třeba? No tak máte prostě země jako pokročilý typu UK, země, jak tam. jasně Holandsko, mm -hmm. Nordix a tak dál, mm -hmm. a, ale tam taky všechny domácnosti mají průběžné měření, takže znamená každá ta jediná domácnost může být na spotových cenách, A tím, ale čím víc domácnosti si řídí, kdy tu spotřebu má, tak tím nižší jsou ty píky. Tím nejlevnější levnější je elektřina pro všechny. Mm -hmm. No to je, to je takový krásný sen, který se doufám dočkáme. No, protože mě se teda jako hlavně, hlavně mě láká ta představa toho jak se to dá všechno tak hezky propojit, že vlastně člověk se o to už nebude muset starat. Za předpokladu, že třeba v rámci té fotovoltaiky to sleduje i to počasí a dokáže to optimalizovat ty toky energie tak, aby prostě to celý dávalo smysl no. a aby ten třeba problém v rámci těch obnovitelných zdrojů energie je ten, že prostě nesvítí pořád, tak tady to dokážeme tou chytrou technologií velice dobře no. jakoby plánovat. Jo? A navíc ta budoucnost je jako zářná v tom, že ta elektřina bude levnější. Není pravda, že se bude zdržovat. Prostě to není pravda. V létě, respektive od března do října, když bude svítit sluníčko, bude zadarmo ta elektřina. Bez zadarmo, protože budou takové přebytky jako z toho, mm -hmm. že naopak to pak budeme, budeme, mít něco, co se v angličtině říká superpower, kterou budeme ukládat teda do toho vodíku a tak. Jako, jo? A budeme dělat v tu chvíli, prostě ji budeme zužitkovávat, protože ji budeme mít hodně. Jo. Mm -hmm. Možná se dostaňme teda do té druhé fáze roku, a to je zima. Uh, já jsem slyšel někde v nějakém podcastu, že velký problém, proč se u nás nestaví větrní elektrárny, je ten, že uh, já nevím, 95% takových projektů jsou zavrhnutý za tou příslušnou pří, pří, obcí, u který má takovýhle uh, větrný park vyrůst. To mě trošku mrzí, že vlastně mm, lidi nejsou ochotní si dát tyhle ty větrníky někde z toho důvodu, aby jim to nehyzdilo tu, tu krajinu. Ale pro běžného člověka větrná elektrárna, myslíte, že dává smysl, nebo by se měl zaměřit čistě na tu fotovoltaiku? Ne, větrná elektrárna dává smysl, čím výš je ta gondola, tam, kde je ten motor nebo ten generátor, tak tím větší to dává smysl, jo? že vlastně dneska by se ty větrné elektrárny měly stavit aspoň na 100 metrových sloupech, protože tam vám konstantně fouká. Aha, jo. Aha. Takže dát si na rodinný domeček prostě sto žárek tři metry vysoko je úplný nesmysl. Úplně nesmysl. Okay, okay. To se já, já zrovna, zrovna, bydlím na kopečku, kdy mám jako z západní strany. A jako Člověk má pocit, že, tam, tam fouká. No, no, ne, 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 fakticky fouká 20% času a okay. jako, je to úplně nesmysl na, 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 domeček, ale fotovoltaika, kam můžete dát palenit, tam je tím nic určitě neskazíte, klidně i potom jednou na nějakou jako přístřešek k autu a tak dále. Jo. Zároveň my máme jako rodinnou zkušenost, my jsme si instalovali prvních 9,98 kW, jak to jako šlo, že jo, to, co bylo to maximum. A tam máte obrovský přínos té fotovoltaiky. A pak jako, že jo, taky velký fanoušek, tak jsme instalovali dalších 10 kW, ale ten přínos už zdaleka není takový, jako je vlastně mnohem menší než těch prvních 10 kW. Proto, protože jsou přebytky a ty už se musí prodávat. Protože v zimě vám, jestli to vyrobí za den 3 kW nebo 6 kWh, moc nezmění. Prostě stejně s tím nemůžete topit. A nedabět s tím to auto a v létě vlastně vám to vyrobí hodně o to víc přebytku. Ale zároveň pokud my máme dneska, ta, ale zase velké úložiště 60 kWh jako v úložišti a pak dalších 140 kWh v těch dvou elektromobilech, tak my, zase, my, jsme zase jako extrémní v tom, že máme tolik toho ukládání a teplá voda tak, že i v tom létě poměrně efektivně to jako umíme relativně dobře jako zužitkovat. Největší problém je, když máte dovolenou. Jenomže pak zase máte chytrou tu a tu chytristiku nad tím, která se vám vlastně vybije, ta, ty baterky se vybijou ráno v té největší špičce, pak se vlastně, když je ta elektřina levná, tak se nabíjí a pak se zase mm -hmm. a třeba odpoledne, když už je ta elektřina dražší, tak se to jako dodává a zase se třeba trošku vybijou, jo? že se tam, zase, jako, tam může ta chytristika s tím jako... A uh, teda vy máte docela takový hezký příklad, jak si to můžou lidi představit, takže když vám domácnost těch 10-11 kWh Uh, spotřebuje za den, k tomu máte dva elektromobily a máte 20 kW fotovoltaiky, tak máte vysledovaný, uh, jak, z jaký velký míry vám to teda pokrývá vlastně těch 20 kW tu vaši spotřebu? Mm -hmm. Jako jestli v zimě je to třeba, že vám, že dokážete prostě 30%, 40% z solární elektrárny? Ne, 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 já si myslím, že my Hele, já jsem ty data studoval, je to tak půl roku naspátek, že nebudu mít úplně jak dokonale v hlavě, ale je to zhruba tak, že my, my zhruba se blížíme tou spotřebou někde k těm třeba 18 MWh hodinám a zhruba tolik i my vyrobíme, ale fakticky jsme jako by sobě stační třeba ze 60% a my vlastně těch 40% jako v létě jako dodáme do sítě a v zimě si jako by bereme, takže jako nějakým úhrnem je to jako podobný, ale takhle se to nedá brát. Jako, prostě jsme 40% dodali v létě a v zimě musíme kupovat. Jo, jo, jasně. Jo, tady ten aspekt toho, že vlastně člověk to prodává na tom spotu, který pak to se kupuje, v té druhé části roku to mě vlastně nenapadlo, ale vlastně je to taková forma akumulace, bych řekl dlouhodobý. Mm. To to jako já, prasme, to je vlastně je vlastní virtuální baterka. No. <laughs> já jsem koukal na uh, váš YouTube účet a koukám tam teda rád a vy jste tam měl video o akumulaci úplně jiným způsobem. Bylo to ukládání tepla do nějakého nebo nějakého jiného materiálu. To by přišlo nesmírně zajímavé. Mohl byste o tom ještě říct trošku, co to jako bylo? Jo, že si člověk u svého rodinného domu, protože tam prostě mu tak potřeboval jako, když ten dům stavili, tak potřeboval zavést jako zeminou prostě velkou, jako, jako část, takové napadlo, že tam vlastně dá pískové lože, do něho meandr, prostě vodní okruh a že to Vlastně v létě z přebytků s fotovoltaiky nahřeje tu masu, to bylo jako mnoho tater, 14 tater písku třeba, a v zimě si to z toho bude brát. A, a protože to měl jako na nízko teplotní, že ta teplota tam byla třeba do 70 stupňů, se to nahřálo, jo, tak ono to vlastně mu to pomůže vydržet třeba do Vánoc to teplo. Jo. Ono to jako, že, jo, že, se začne topit prostě v půlce října, třeba jenom dva měsíce to vydrželo. Mm -hmm. Takže byl to jako experiment, ono to nebylo tak jako drahý, prostě to jako zkusil a on totiž taky ten člověk vyrábí teplný čerpadla, tak to vložně jako se s tím hrál. to je jo. taková forma teplného čerpadla. To bylo, jako, to bylo, to, bylo, totiž to, to bylo totiž vlastně vložně takový jako spíš jako výzkum a vývoj jeho, jo. Mm -hmm. A vlastně to ponaučení je, že vy to potřebujete udělat tak, že vy tam vlastně natáhnete kovové trubky a vlastně tam dáte topné, uh, topnou spirálu, která to nahřeje uh, z těch přebytků třeba elektřinou, třeba na 350 stupňů celozia. Pořádně to jako zaizolujete teplotně a pak to t -t odtud odebíráte skrze jako hodně horkou vodu vlastně tím meandr z kovových trubek měděných a to by mohlo mít jako mnohem větší, že by to by mohlo pak, pak v té zimě vydržet mnohem dále. Jo, že by potřebujete hmm. to vlastně využít, prostě to tepla tam dostat co nejvíc. Jo, jako to... ne 70 stupňů, ale 350. Jako to to je to, to až taková zajímavá představa, jako nahřát uh, kámen nebo písek na takhle vysokou teplotu, že skoro hmm. si tam člověk dělá jako takový sopečný, sopečný prostředí, ale, ale já jsem si to neuměl představit z toho pohledu, že jsem se divil, že to vlastně to teplo neuniklo. Jo, je to v asi tím velkým, velikostí té hmoty. To je stejné, prostě jako, vydrží. Je, tak jako dneska umíte udělat ten jako áčkový pasivní dům, ze kterého to teplo neutíká. No, tak tam máte jako kůrně hodně té teplné izolace. Jo, jo, jo no, Tak tam by se taky muselo dát ten půl metru třeba teplné izolace, aby to prostě byla jako jedna velká termoska, která prostě vám vydrží do února třeba jako nahřátá. Jo. Hm. Zajímavý. Máte tam ještě něco jiného zajímavého, co byste třeba tady zmínil z pohledu obnovitelných zdrojů energie a nebo té akumulace? S tím jste se setkal. A nebo třeba ještě jedna věc mě napadá, a to jsou vodní elektrárny. To mi přijde jako taky velice zajímavý téma. Já jsem kdysi dávno, když jsem hledal pozamek, tak to byl jeden z faktorů, který jsem zohledňoval, že bych rád jako třeba tam tu vodu nějak využil. Bohužel teda nenašel jsem nic vhodného a pak jsem vlastně i narazil na to, že je velký problém, pokud ta vodní elektrárna už není jako stará, tak vlastně novou postavit to povodí většinou je to byrok, velice by, na, nepříjemný byrokratický proces, ale zajímalo mě, jestli jste se s něčím takovým třeba zajímavým setkali v tomhle odvě, odvětví. No, tak asi to má, máte to dobře, no. tak jsou, jsou, já jsem vlastně točil o vodních elektrárnách, které byly ty stávající, jakože byly spíš jako zrekonstruované a modernizované a tak stávající a je to, to jsou srdceři. Ono, ono, jako ta romantika je krásná, ale vy tam prostě třeba taky, jako když mrzne, tak tam stáváte jako co dvě hodiny, abyste čistil česla a tak, jo. No to není jako oh. vlastně legrace, jo. Udní aby se vám to nezanášelo ledem, jo? nebo na, na, podzim prostě listím, jako bordel, co je v té řece, jo? No, ono to vlastně je a uh, ta fotovoltaika je mnohem jako, ta fotovoltaika je bez jako tam jako když jo, chcete a nápadne s ní, tak ho jdete jako si zacvičit a odklidit ho, protože třeba druhý den má svítit a tak jo. Ale, ale nemusíte, jo. to, jako, to je celku jedno, jo. to za, za, dva dny roztaje, jo. ale tam to nejde, tam jako musíte, jako musíte, Jo, protože i když tam máte nějakou automatiku, tak ono, jak, to, jak je tam třeba ta ledová krusta, tak ona se vám jako zadrhne ta automatika a tak dále. O to jako jsou, a jsou jako příběhy, kdy oni vám říkají, no tak já jsem prostě musel jako v tom lednu jako skočit do té vody a vytáhnout tam kládu třeba, jako, to prostě nešlo. Jako, jo. <laughs> Takže <to> jsou, jako... <laughs> Pro otužilce, já to jako Je to romantika, <laughs> je to krásná, opravdu čistá energie a ještě na tom je jako famózní, že vy můžete mít ten, ten, to, tu turbínu, ona vydrží třeba 100 let, jako, jako se točit. Jo, A to je. je... že já tady budu mít na příštím podcastu člověka, který dělá otužování, tak možná jemu doporučím, ať si pořídí vodní elektrárnu, že bude mít... A to <laughs> má to dva, v jednom, dva, v jednom, přesně. Takže ono možná společný prvek těch vodních elektráren a i těch větených je ten, že vlastně se to tam nějakou silou dostáčí. Takže asi tím, jak jsou tam pohyblivé části, tak to jako z pohledu té údržby je komplikovanější než prostě ten fotovoltaický panel. Že? tak panel tam se nám ne, na něm se nám nemá co rozbít tam spíš tam bych se zase bál jak dlouho vydrží ty střídače že jo? to je elektronika jo. jako vám vydrží 40 let jako bez lagrace dneska to, jako to, je to ale jak dlouho vydrží ty střídače tam bych si taky jistý nebyl tak. jo okay, okay, dobře ale teda nejlepší varianta uh, z této trojice uh, obnovitelných zdrojů energie tak asi určitě sluníčko určitě no určitě vítr, vítr mi přijde nedává smysl a kdo kdo je jako byli u, u dostatečně mohutného toku vody. Jo. No a navíc jako vlastně, jak se, jako klimatické změny prostě už je to takové jako na houpačce, jo. Že, že, někdy třeba teď se zdá, že bude asi jako dobrý rok, jako že těch srážek jako v zimě je hodně a tak, ale byly roky, kdy to vlastně, jo, že já jsem i natáčel na jako takový starý mlín, kde měli jak tu jak a, fotovoltaiku pořádnou, tak a, tu vodní elektrárnu. A vlastně oni říkali, že od, o, to, co klesá ten výnos z té vodní elektrárny, tak to, o to jim meziročně stoupal, ten, že to byl v korelaci, stoupal výnos z té solární elektrárny. Jo? Že těch slunečních dnů přibývá a ubývá těch, jako, těch srážek, těch rovnoměrných srážek. Mm -hmm. Ono jako vlastně přepočtu na milimetry, které padnou na metr čtvereční, ono to může být v ročním úhrnu stejně, ale tam je spíš to, že aby to byl takový ten hezký zahradní déšť, který prostě pár dní prší a hezky to tak jako ten tok jako nabude, ale nejsou jako něco, nejsou povodní stavy, ale horší, když pak máte ty přívalové deště, jakože to jako hrkne, že jo, mm -hmm. a naopak to vytváří spíš problémy, než, než, než jakože by to pomohlo, tak. Mm -hmm. Tak ty extrémy se budou čím dál víc, jako To jsem počasí. slyšel zase od jednoho klimatologa, no, že vlastně vlivem toho změnu, změny klimatu, kterou budeme moc pozorovat uh, ve světě, je právě víc, když to řeknu jednoduše, energie v atmosféře, a ta vlastně způsobuje extrémy. No, ať už se to hodně přívalový deště. Uh, vlastně veškerý extrémní počasí by mělo být jako častější a častější a to vlastně to, co říkáte, tak to dost potvrzuje. No a na tom je děsivé, že to nejde jako predikovat, jo? že my vlastně jako nevíme, co všechno se může stát. Jako. My nevíme, co se stane, až uh, ta teplota stoupne v průměru na 2 stupně Celzia, což je takovýto maximum, co jsme si řekli v pařížské dohodě a nevíme, co se stane při 3 stupních Celzia, nevíme, co se stane při 4. Jako, a vlastně tam riziko, že se to strašně rozkmitá ten, ten, uh, ten ekosystém. Já si pamatuju, že když jsem byl menší o něco, tak jsem viděl... film. velký no, to už. No, to, to jsem měl jako partí pár tak uh, den poté film, katastrofický, a ten byl přesně o tomhle, jo, že vlastně se tam zastavil Golfský prout a vyvolalo to kaskádu jako v podstatě novou dobu ledovou. Tak um, zatím se to nestalo, ale je možný, že se nám <laughs> něco takového při, přihodí, no, tak uvidíme. Jo, jo, že, že, to nemusí nesmyslně vést k tomu, že tady bude jako vedro a naopak tady může být jako hodně chladno, to tak může být, no. Je to, je to ono, varianta, ono, no, tady no, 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 a jako já bych, já bych, se jako osobně nejvíc bál toho, co si teďka vůbec neuvědomujeme, že tady nejde o to, že jako, že, ale Ježíš Maria, vy to tady jako, zveličujete jakože nějaký změny klimatický, no tak trocha toho prostě CO2 nikoho nezabije. Ale tam jde o to, jestli a, ano, my to bude tady pod nebí a v Řecku, tak my se nějak postaráme o vo vodu a něco vypěstujeme, to je v pohodě. A co budou dělat za A ty lidi, kteří se narodili v místech, které budou pod vodou? tak nebudou bydlet na vodě. Asi někam budou. Asi někam půjdou. A co budou dělat ty lidi, kteří žijí v místech, kde budou zažívat po jako netriviální délku do, do, do období v roce fenomén, který se říká vančně wet bulb. A to je kombinace toho, že vám přes den neklesne teplota ani v noci pod 37 stupňů a máte 100% vlhkost. Vy se usmažíte. Vy se, pod se vám neodpařuje, protože je 100% vlhkost a teplota je vyšší než teplota vašeho těla to prostě není slučitelné s životem. Kam tyhle ty lidi půjdou? No budou se potřebovat někam jako přesunout, že jo? jako já nevím, já bych si myslel, že prostě v Číně a v Rusku si nestoupnou na hranice s Kalačníková a řeknou, tudy cesta nevede. Je zajímavý, že vlastně to, je, Těm snáhům o ekologické řešení se často brání lidi, kteří jsou právě zároveň konzervativní a mají s tou migrací velký problém. <laughs> tak je to takový. <laughs> to bude, a to bude. A toho já se těším, protože jak na, jak na koně budou extrémisti tím pádem, že mm -hmm. protože nejdřív budou plynout tisíce, pak sta tisíce, pak miliony, pak desítky milionů lidí budou migrovat, do to nebudou stovky milionů lidí. Jo, a, t, a jako asi bychom si jako nepřáli, aby tady byla třeba muslimská země. Jo? Ale jež, i když jich tady bude většina, tak to bude muslimská země. To si tak jako nemalujme na růžu, jako, jo? Mm, mm, mm. A, a, a migrace národů, to, to, není nic, jako, co to, jako by ta historie neznala. Takže, hm. měli jsme tady velký stěhování národů někdy začátkem prvního tisíciletí, jestli si to pamatuju správně. A bylo to taky jako zapříčeněný velkýma a počasí tehdy, že se jako ochladilo hodně, jestli se nepletu a vlastně tam ti lidi z, toho, z té Sibiře jako šli na Evropu. Hodně to tady způsobilo spoustu konfliktů, válek a, a hodně se tady promíchaly i ty rasy a tak. Tak třeba nás čeká něco podobného. No a myslím si, že v 4. 5. století, že to byl úplně hřebíček do rakové třeba římské říše, nebo římského jako impéria, jo? Že, jo. že, vlastně bouchly nějaké sopky, bylo chladno, nebyla úroda, tím pádem nebyly desátky, nebyly daně, nebylo z čeho platit armádu a bylo. Mm -hmm, mm -hmm. Jo, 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 jasně. No proč? Uh, já bych možná teďka zmínil takovou zajímavou věc, která se mě stala nedávno, na, když jsem se viděl s kamarádama a byl tam někdo z rodiny. A, já jsem zmiňoval něco o té svojí elektrické motorce a jedna slečna, taková konzervativnější, tak si z toho udělala trošku jako legraci, že to v, pod, v tom smyslu, že to musí být komický vlastně vidět, jakoby vousatýho chlapa, což ten teda nebyl, já byl to někdo jiný, na té mojí elektrický motorce, jo, která jako není asi moc maskulinní v té představě lidí. A já jsem se v tu chvíli představil, nebo zamyslel jsem se na takovou zajímavou věcí, že vlastně lidi většinou vnímají jako zvuk motoru spalovacího a jakoby ten smrát a vlastně spalování nějakých fosilních paliv v tom motoru jako takovou drsnou, maskulinní a jakoby takovou věc, která vlastně je nějakým způsobem jako zajímavá a jako mají to rádi, jo? A já, ono to vlastně nedává racionálně absolutně žádný smysl. Kdyby prostě před stolety lety se ten vývoj vydal trošku jiným směrem. A dneska bychom tady měli za sebou 100 let elektromobilů a dneska by třeba přicházeli z nějakého důvodu naopak spalovací auta. Tak by všichni jako by říkali, jak, tak by to bylo vlastně úplně opačně. Jo. Tak mně přijde tady to hrozně jako zajímavý. Taková sebe reflexe té naší společnosti, že dost často máme zažitý nějaký vzorce že vnímáme třeba právě zvuk toho motoru, který já mám taky rád, protože mám rád rychlý auta, mám to s tím asi za ten svůj život asociovaný, ale že to vlastně vůbec nemá žádný racionální základ, je to čistě jenom nějaká zkušenost a je to čistě jenom prostě nějaká kulturní taková věc, která tady takhle je, takže... Tady to mi přijde hrozně zajímavé a myslím si, že pro naše posluchače je to takový dobrý námět na zamyšlení se nad tím, jaký jiný věci v jejich životě třeba nemají ten racionální základ, ale jsou jenom v jejich vlastně hlavě, jenom z důvodu nějaký té společenské zkušenosti nebo tomu zvyku a tak. No, to, to, tohle je vlastně proč já se snažím inspirovat milion lidí přechodu na elektromobil nebo čistou energii, já si právě myslím, že to jsou právě ty věci, které vás jako nutí přemýšlet nad dogmaty, které v tom životě máte. Jo. Že vlastně říká, Hle, ale to je jako skvělý. Jako ta, dobře, tak ta Tesla, kterou máme doma, tak má 450 koní. Jo. Já jsem nikdy jako neměl auto, který měl, a neměl jsem potřebu mít jako auto, který měl 450 koní, ale to je jako famózní, když šlápnete na plyn. Je, co to s váma dělá, jako jo, já to mám vlastně zakázaný od své ženy, protože je to prostě nepříjemný, jako no, ono, to, to, ono to, cítí prostě v břiše a tlačí to tam a jí to nepříjemný, jo, protože to má z 0 na to za čtyři vteřiny, jo. A v, no, já vím, já to znám, neukazuj mi to, nechci to, aby mi to ukazoval, já vím, že to jsou silný auta, prostě nedělej to. Jako jo. Když mám počený, prostě teď mám tu M60 jako bávo, to je to stejný. Jako tam nevím, kolik to má tři vteřiny, nuli, to, je, hrozná raketa. Jo. A ještě takový ten, že jako že Tesla nebo třeba i to bávo taky má, že vyšla tam na plyn a je tam taková rána, jako, je to kopanec, jako, panec, jako jak kdyby vás vlastně táhlo auto na ocelovým laně a teď tam byl ten, ta, ten škubanec, jako. protože u některých elektromobilů, jako kdyby vás to táhlo jako na gumě, která pruží, že to jako, že to jako zatáhne a to, ale tady je to prostě, že vám to úplně zalamuje krk, jo. A, a tohle je přece zase jako fenomén, který, který prostě je, že vy, vy to cítíte, vy, vy máte jinýma věmama vlastně v tom, těle cítíte ty Gčka. Hmm. A toho hluku tam trochu taky je. To není úplně jako nehlučný. Jo? Takže tam, vy tam pořád máte kontakt. Akorát je níž, ta úroveň toho hluku, ty byly jsou níž, ale taky máte kontakt jako skrz ten zvuk. Jo? A ano, nesmrdí to. Tak to už je, tak to už je úplně tak jako vlastně hodně iracionální věc. O tom jsme se trochu bavili. Ono, vlastně často v tom motosportu je to jako vnímáno jako něco, co je strašně jako nežádoucí, jako ta elektromobilita. Ale teď jsem třeba natočil video o driftingu, jako Tesla, jo. Protože ty performance verze tam si můžete přepnout jenom na zadek, a přesně si ho pohrát, tak tam máte to SP, jak vám funguje a tak dál. A to prostě, jako, kdo opravdu má jako drifting rád a zkusí si to a jenom trochu se snaží být objektivní, tak prostě se pro tomu nevymezují ty lidi. Říkou, ty jo, jako to prostě jako je dobrý, to je jako překvapivě dobrý. Jo. To fyzikálně dává i smysl, že jo? Těžiště do, nízko, může si to ovládat každý kolo, tu, ten výkon zvlášť, to prostě spousta kroutáků. No. Tak to dává smysl, no? Dobroš, uh, já už jsem asi vyčerpal uh, veškerý Věci, o kterých jsem si chtěl povídat. Na závěr bych za sebe řekl, že když se bavíme tady o těch autech, tak co nevidět by měla být nová dotační výzva pro podnikatele nebo kohokoliv s IČO. A je to v podstatě dotace toho typu, že člověk si vezme úvěr nebo leasing. Nevím, je teď přesně nějakou takovouhle formou, kdy jsou tam měsíční splátky a ta dotace v podstatě vykrývá ten úrok. To znamená, ve finále by to mělo vycházet přibližně, že ten úrok bude jako za nula. CCA, myslím si, že tak nějak je to koncipovaný a to je další pobítka k tomu, aby, abyste pokud přemýšlíte nad elektromobilem, tak abyste do toho mohli, pokud samozřejmě podnikáte, tak do toho jít. Takže tohle to ještě jsem chtěl tak nějak k závěru říct a zeptám se, máte ještě něco, co byste chtěli divákům sdělit? Myslím Případně si, že... Případně dodat k té dotaci? Já mám takový pocit, že tam bylo jako, že je, že se vám stát zaručí, a za ty splátky, ale zároveň je tam nějakých 200 tisíc ve vzduchu, ne? Že on jako přispěje nějakých 200 tisíc? Já myslím, že těch 200 tisíc je příspěvek právě těm leasingovkám nebo těm bankám, který to budou uvěrovat. Tím pádem on jim v podstatě zadotuje to riziko, a protože se zaručí. A tím pádem vlastně oni to budou moc dát v podstatě bezúročně. Tak bych tě jak to jako vnímal. Jako, že se v průběhu těch splátek se tam jako nastřádá těch 200 tisíc, Já si myslím, že jo. Aha. Že v podstatě se z toho stane bezúročná půjčka. Já mám právě v úmyslu spíš natočit s někým z ministerstva dopravy o tom rozhovor, protože jsem to jako vlastně sám, jako se do toho nechci pouštět do interpretace. Jo? Ideální. V tom případě všechny odkážu na YouTubeový účet Electrodet, kde bude k tomuhle obsah, protože já to sám, sám taky nevím. Tohle to jsou jenom pár informací, které jsem si uh, přečetl někde na internetu a určitě to nebyly dostatečně důvěryhodné zdroje, spíš jenom tohle to si zatím o tom myslím. Každopádně Nějaká dotace tam bude a mělo by to být až do těch 200 tisíc nějakou formou. No, tak já bych prostě tam bude nějaká, jako že to říkají doba udržitelnosti, tam bude nějaká definovaná doba, že to auto musíte vlastnit, tak nemůžete ho prodat, tak si myslím, že tomate, dva roky. No, dva roky jenom, jo. Mhm. Hmm, to je hodně málo, tak to je v pohodě. A pak, jako čeho bych se trochu bál, a zase potřeba si to ověřit, jak, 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 jak hrozně jako šiml úřední bude s tím papírováním. Jo? To já nevím, já nevím, ale jako rozhodně v tom nejsme žádní jako přeborníci v tom, jak, jak složitý to umíme udělat a jak to může být jako nepříjemný. A pak nevím, jak budou vyhodnocovat, že ta firma musí být aspoň dva roky, že jo, jo, to není jako, že si založíte firmu, koupíte si auto, to musí mít historii a tak dál. Takže jako není to úplně jako rozdávání peněz, si myslím. Ale jako, jsem rád, myslím, že to má podpořit, že tam má být prostor, aby to podpořilo aspoň 4,5 tisíce nových elektromobilů což je relativně zajímavé číslo, protože já mám takový pocit, že loni přibylo na silnicích necelých 7 tisíc elektromobilů, tak vlastně to je jako zajímavé číslo v tomhle kontextu. Mm -hmm, super. Já teď ještě takovou poznámku, já přemýšlím, jestli, protože já jsem spíš jako protržený člověk, který jako spíš bych řekl, že je v tom ekonomickém pohledu spíš pravičák a teď jako přemýšlím, jak se morálně popasovávat právě obecně s dotacema, jo. A... V rámci toho, když je to dotace, která kompenzuje nějakou tržní externalitu, jako jsou třeba právě ty splodiny a prostě vlastně výfukový plyny nebo znečišťování toho životního prostředí, tak tam si myslím, že jsem jako s tou dotací morálně v pohodě. Hele, já bych udělal jednu věc, co udělali ve státech a teď to převzala Francie. Můžete si koupit to auto na dotaci, ale bude evropský. Mm -hmm. Takže nebudeme podporovat čínský import. Tohle bych udělal. – Jo, to by bylo to fajn. – Za A podpořím tu ty pozitivní externality, jakože to teda jako ta bezsemistní, nebo lokálně to, a podpořím tím ten výzkum a vývoj zaměstnanců v Evropě. Hmm. Tohle by měli hmm. udělat. A my si abo, bo, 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 bojím se, že to takhle nastavený není. když si koupíte m 4 tak na něho dostanete dotaci. – Já myslím, že určitě, že tam no. to definovaný není. No. – no. No. Takže tohle si myslím, že je udělání špatně. Jako ve smyslu, tahle podmínka tam měla být. Mm -hmm. jo, a pak si myslím, že by to bylo jim vlastně pro tu společnost akceptovatelnější. Jo, že by se pro to víc vymazoval, ale podívej, teď přece podporujeme tady prostě mladou Boleslav nebo, nebo nebo Nošovice, protože tam se ty elektromobily vyrábí. Mm -hmm. Na druhou stranu je to takový jako protekcionismus, že jakoby člověk by řekl možná. A, a to takhle můžou udělat američani? Jo, jo, jo. Jako, proč bychom to nemohli udělat my? Jako proč? Hmm, hmm, jo? A Číňani nemají toho protekcionismu dost, jako oni nepodporují, tak jsme se bavili o tom. Asi podporují, no, že jo? To to no, no proč bychom to nemohli udělat taky. Hmm, hmm. Souhlasím. Dobře, tak jo, tak já vám děkuji, že jste přišel. Díky moc, Andro. Tak jo. A díky vám, diváci a posluchači, že jste nás poslouchali a koukali na nás a mějte se krásně. Ahoj. Krásný energický den.